pojď tady na ten barák mocena, jo? Všechno ostatně instadat. Pojďte, pojďte. Opět pěk svat. Já ledím vosraček. Jo, tady máš tu, jo? Jo? Oh my god. Kurva. To má vola. Má takovou. Já mám jenom snipu. Počkej, že jsi zase mrtvej. Jo. Jsem přišel, jsem mrtvej. Nová sezóna, žádný směr. Nová sezóna, stejný moc. Koupil jsem si 99. Tak je to cringe. Okej, dobrý. Jo, bojdvej mu se na vyšpatíš landing, tak je to jako vyzerky. No, proč dělám? Proč tady zase, kámo, hudba vyjebaná prostě, kámo? To je hlavně tak na enej. Bo to napadlo prostě, zase tak hudbu, kámo. Proč to nejde? Oh my god, ježiš, já dávám comeback místo dodat. Kamo, opavaš se. Počkej za konzervu. Mě došlo matro, kamo, Juki! Ježiš, vypadni už, běž. Už vypni ten stream. Tak se vypni tam. Užívej. Ono vyžere, já končím. Pumpa modrá. Jde miniška. Ona mě dělá jednoc. Dobrý, já jsem ho malo zabil. Juky! Pičo! Epičně ho! Tam je hned další venku. Na doma! Aha, u ní, u ní, já jsem se. A, to jsou boti! Kámo, to je... Ty kokos. Držím. Ne. Madman. Dík šéf a díky. Ok, jdu si vymrou se čokošku. Nejme, že to byla mrtvola, vole. Ježiš, dej mi nějaká většina. Mrtvej. Nejme, že to byla mrtvola, píčo, to byla mrtvola. Já jsem UFO! Já jsem mrtvý. Kamo, imagine. Je na hit, Kokot. Co to hraju? Star Wars Battlefront. Full boxed. Mrtvý! Je mrtvý. Tady ti to. Ježiš, no tak to na A. Jako to editoval, ty zase jim jesnul. No já jsem trefil nějakou zeď, no. O, já už to umím. No, skoro. Zasum. Nemám na to, nebo? Dead, mrtvý. Ale tam mi ty tračka, ty na matro. Nemám. Kolik má? Nice. Já to podkopám už, jo? Ne! Žumpar švene. A AKčko, to jsem nejlepší kamo ARKO ve hře zpátky, let's go. No ale to jsem reálně o něm říct, že je dobrý, vole. Juki, podkopáš to teda, ať si jdem medkit. Už to nepadá, halo? Ježiš, jim ať jenom mě na něj podkopat se. To padá. Pojde ho na čokoláda, je odhoven. Blá! Ne, to ne. Dobrý, vyhledajte zavřelči. Yeah. Crack. No tak tohle teda není tvoje sezóna. UK, padá na nás babáček. Asup! Kurva, jsem nechtěl. To je za sračku do píči, jsme kolik z lidí a normálně. Jo, čum na to. Kamo, můžete mi říct, co tady děje, ty vole? Pojď! Ne, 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 všichni jsou nahy, to dělám všechno. Hej, zabijo, zabijo! Ne, pořád mi svítí nějaká pičovina a nevidím nic. Kamo, to je zamrtku. Kamo,
můžu přestat čekli kartovat? Hej, a tebe jako... Hej, čo u tebe, když vezme to UFO, tak jako se nemůžeš utýcnit. Ne. Ty píče, to je dobrá... Kamo, dobrý, vůbec nevím, co se děje. Jakoby nechal jsem to lidku mírno. Já pušu, ale nevidím kudy. Zářiv jebaný, vole. Co to byla hlava? Škámo, to je. Taká mrtka to toho dopadí. Kámo, co se děje? Proč vidím to tímto záření na sobě, kámo? Padá! Ale je to poškopávaj místo, vole, nepíči. Nevím, bráška, jsem nad. Hej, jen spas normálně ve hře? Jo, jo, ale je takhle najdeš. Ne, a dáme na ní. Oh! Je rare, jo. Dobrý. Jo. Kolik je tady lidí? Čum na to musí na bohlek. Takhle je tady. Kaček. Já tam bugry, já prostě nevidím furt tu zář, vole, z toho, ufa. Musím svítit, jak mám takový stromeček. No jo. Ne, to není u mě, vole, čím na mocina. A to prostě mám bůžit, vole, já to u mě tady bliká tako, kamaní, okej. Ale že i ty to vidíš, Gustav. Jo, čím jak svítí. Můžete se mnou fajtit třeba, ty vole, ty pomoct. Já se ti pomáhám a jsem dr... Co? Mrtvý jsem. Help. Mrtvý. Jo, máš. 90, minus. Musíme, revive. Ty mám, Gustav, ty si. Jako jsem volal dneska, ježiš, mám jeba. Pičko, má minus. A kde je? Dobrý. Kamo, já prostě... Záš, já nevidím, já celý fight nevidím, protože mám tu buglou záš na sobě, vole. Oh my god! Revive! Zona! Jako tady to je dobře na piču, že když jste noplí. Protože oni vás s tím vlhokem prostě vidí, vole, že tam ležíte. A třeba ho resuješ. No, můžeme jako ten granát. Ty píče, mi to prostě nezmizí. Ten granát je nejvíc broken, vy, ale tato léčbu se vidíš skrz zdi. Máte launch pad? Ne. No, tak jsme dead, no. Juki, teda, nevím, držu bu, já jsem bez matenej. Dej mi ten medkit, dej mi ten medkit. Na zoldi. Stejně nevidím, vole. A to se mi snulo, když stál na místě. Já prostě nevidím, kámo. Já jsem dead. Kámo, který kokot mi to dal, vole, aby vás... Ruky, vole. Hej, můžeš si stěžovat na supportu, bráško. Kámo, čuji, prostě já svítím ty kokotek. Kámo, muci ne, pre-season musíš si stěžovat na supportu. Budu, vole. Dobrý, já jsem rád, fajně. Papíny! Krek! Já nemám nabito nic. Dobrý, to čekala jsem nedáš rád. Kolik dostalo do toho, tak 2 kila, ne? Ne, právě, vole, no. Ale ne, malinká. Supporting! Má jedno HP. Kamo, já jsem nejlepší hráč. Tak jo. Tak je označím. Vidíš. Pojď. Tam to je rozná mrtvá. Papílí, jdem. Nejlepší, chápe. A můžeš zrušit čaj, to je dobrý. Tady je last. Tady. Počkej, já mu dám hlavu, já ho zabiju. Prostřílíš ty kokote. Takže jo. Chyton. To bude ten granát, kámo, já ho nemůžu vzít, já ho vezmu místo toho. Já si tam píšem, mám dole. A já ho můžu zvednout. Budu mít zář, tak ty vole, budu mít nervy. Tak. To jestli vymluváš na to, když takhle si cípneš, jo? Že jsi měl zář. Kámo, já mám 15 killů, já jsem insane. Kámo, dobrý, vylte tohle naše nice. Season. Tohle tvé season? Naše. Nevím, jako podle mě na konci season bude stejně smula Irnix, vole, no. Dead. Prostě ukaž mi ten granát, vole, ten vole, co to je, ty rakety. 90. No, to je to, co, jak to máš to, ten volhek, vole. Máš ten granát a tady na zemi. To je ono, jo. Čum, nedraž ho ještě. To normálně, jako, to normálně, trfíš do stěny, jo, prostě. Čum, já můžu zrušit shake. Dej mi miniška, Buste. A já jsem shakel. Nedraž ho. Ne, to dělá ten granát. Dobrý. Čo, kolik má shieldu, ten kokot? Mám 3 biky prostě, muci hrát. Fakt, musí si fakt odsračet, fakt. To muci nedat?
Hej, když se padám, zláme velete. Zláme by the way para slurp kanon, jo? Čo? Zláme para slurp kanon. Jsme máš launchpad? Máš launchpad? Počkej, hledám killy v zóně. Nemám launchpad. Můžu mi launchnul, vole. Já jen jste svůj komoci za těchto pár píští. Pasekala. Bývaj mnou mě nic mi nedají, vole, a pak se musím okládit z kapu, vole, píše, když nemám, ty vole, že zabiju týpka solo, vole, doslova. Zabiju týpka s plumpou, co máš 100 na 100, ty pičo, a to máš nějaký grip, vole, to máš osmětej, krátě, vole. To je strašně rekordně, vole. Dobrý, v klidu, mi to jim klačnout. Hej, čum, čum, vole, takhle hraješ každý fight, by the way, jo? Připrav se, že tě ve fajtu všichni uvidí. Já dostávám, já jsem bitch, já jsem dead. Ty vole. Pode mnou je. Já zabiju. Kam proč staví z metalu? No tak už řekni buste, vole, jak hraju já do píče, jak hraju já. Nevím, co jsem chtěl říct už. No, ne, ty si řekl, průkej, okay, takhle hraješ ty, vole. Spas, spas! Ne, no way, spas. Kamá, jsou nácele, jet. Ten nás je tady, by the way, boom. Last, aha. Ne, tak hej, kartu, vole, moc jenom jste nevzali. Kurva, ne. No, tady je. Čím prostě ty ho vidíš skrz děj. Já budu hitnout klipy, ty, okay. Já mu dám edit course. Počkej, ono se tě to automaticky nabíjí samo. Jo. Jo, no právě, ty máš prostě nekonečný volhek. No právě, vole. A nabíjí se to 15 sekund, jeden granát, no, jo? Já jsem koukal, ale se ti to hned nabilo. Ok, tak to je broken jako kokos, GG. Kámo. Největší jakilovka, kolik jsme měli killu? A to nepotřebuješ, to nepotřebuješ to na toto náboje. Ne, každých 15 vteřin, vole, si toto. Kolik jsme měli killu, tak 30, ne? Tak to je